Ahoj lidi, vítám vás u nového videa. Dneska to bude vlog. Tady z baru. Dneska už je úterý a já to natáčela v sobotu. Takže už jsme vlastně po sobotě. No a velmi jsme si to užili. Takže vy si to užijte s náma. Já se jdu teď najíst, dělala jsem si jídlo, je to jogurtový nápoj, pak mám tady jablíčka, jo, a naposled mám tady toasták. No, nevypadá to moc hezky dneska, trochu už začíná poprchávat. Čeho jsem se strašně bála, že bude prostě pršet, tak snad to nějak přežijem. Já si musím ještě k tatínkovi pro bundu HKM, která není tak teplá, protože dneska není ani moc jako zima. Takže tu a hlavně má kapucu. Tahle bunda má kapucu, ale takovou pěkně na houby. Takže tak. A teď jdu na autobus a trochu nestíhám, tak snad to stihnu. A fakt je hnusně, fakt se mi skoro nikam nechce, a je to velmi super, fakt jo. Ale ten vlog budu dělat, protože když je hnusné počasí, tak je po něm se musí a já vám to chci hezky zdokumentovat. Takže tak, a taky protože už by to byl asi čtvrtý nebo pátý vlog, který bych zrušila a to nechci. Takže tak, a já jdu k tátovi, kde se potkám s Bárou. Vezmem si věci a jdem do výběhu. Takže my jsme tady u koňku, jdeme čistit. A máme pěkný nervy, hlavně já, protože hned co tě vidím a už se mi chce jako brečet s tebe. Kámo, reálně, před asi 10 minutami si neříkal, že máš vlastně dobrou náladu a nejdou tady. To jsem neřekla, já řekla, že se mi chce brečet s tebe. Vidíte, prostě ona je furt toxic, to je příšerný. To je ta dnešní doba. Jo, a ty se to nehodíš, aha. To se ale že jsem se tě vysmála, protože tě ohodilo auto. Na to já nemůžu. No a prý... Ne, dobře. O tomhle se povědět nebudu. Tak víš, že dneska se chce sama. Já to nemám nervy. Tak nemám dneska. Vidíte, jak se chová? Je prostě typé na jiné úrovni, jo? Jo, ne, dobře, už přestaneme. Obě. Já jsem úplně normální. Takže jdeme prostě čistit. Já čistím. Ty mi to vždycky zkazí, malé děti. Ty mi to vždycky zkazí, ty vždycky něco řekneš. Hajde, ne. Dobře, já jdu čistit, Bára už čistí a ty mi do toho nemel. Uka. Tady mám letečky. Ježišmarja, to je strup. Prostě jdeme čistit, Bára už čistí. A tak, takže tak. Jak ti taky jdu? To s tebou nezvládnou. A pany taky. Já pojde sama. My jo, vypustíme, jak si běží sami, nezájem. Jo, ahoj. Oni se třeba za 2 týdny vrátí. Možná. Tak jo. Tak letíka jsem teďkon trochu vylínala trochu. Jo. Trošku. Ono, to jde fakt blbě vidět na tom telefonu. Bára už sedla a já ještě nemám ani dočištěno. Řekni, vysvětlíš nám proč? Proč sedláte? Protože asi nejedu ve sedlo. No ale já třeba ještě jako půl snu, tak... Protože se tady mlela, tak se ještě třeba...
Jo, kvůli psovi, vole. Mm-hmm. Jo, a víš o tom, že pak na mě budeš čekat? To není pravda. Není. No dobře, já jdu čistit. Tak, takhle už hezky máme nasedláno. Jo, a vyrážíme. Chceš to? Počkej, já ti to udělám. Jo, jinak Fanny dneska budeme takhle přivazovat, protože zvedá hlavu a potřebujeme, aby už trochu začala makat. Víš? A má třásně, aby si zvykla právě na ten pohyb na očích a tak. Aby se začala zvykat na tyhle věci, protože je lekavá a tak, takže tak. A má nánosník, můj nánosník, který strašně sluší, protože právě otvírá tu hubu. A to taky potřebujeme, aby ji neotvírala. A tenhle nánosník s tímhle řemínkem je právě její, ale není jí, takže jsem to dala takhle Lajtíkovi. A takže po dlouhý době má takhle tenhle nánosník, ty nikam neodcházejí. Jinak právě jsme jí to moc neutahovali, protože na to vůbec není zvyklá. Takže má to fakt hodně povolený, ale ona joduje. To je náš způsob, jak tomu říkáme. S tím, že prostě zvedá hlavu strašně a poskakuje jak kamzík. A furt jako takhle s ní třepe, jak debil. Takže to právě jí teď chceme odnaučit. A má pěkný nervy, prej. Já nevím, jestli ji slyšíte, protože fakt jako docela začíná foukat, takže docela řvu, ale jako sluším to. Hlavně ona, ta pocilovka, má takový tmavě modrý rám a strašně to sluší, jenom když jsem měla ještě žlutý podkolenky, tak, nebo žlutou mikinu, tak by vám to ještě vyslušilo. No nic, my vyrážíme, to je nějak tak k tomu, proč a jak. Ani jedna jsme si nevzali bič, co nevím úplně, jestli je dobrý. Dobrý, ale tak prostě, já budu muset končit a jdeme na silnici. Člověk nemůže ani natáčet ten z toho důvodu, vole, že to jezdí auta nebo něco. Dneska se nepadá, možná. Už česká. Já si připadám, jak kdybych seděla na dráčku. Cože? Já bych řekla, že to vypadá spíš jak sračka. Já taky nemůžu. Já si to mikinu sundám. Je to úplně nádherně, teda tamhle zamračenou, zrovna tam, kam jedem, ale... Naštěstí se to žene tam se to žene. To je nějaký hodnej. Možná to je tím, že vám je úplně naletený na prd. Přepněte se. Jo, to jo. Já čekala, že bude jako mokro. A že bude strašná zima. Zima a bude pršet. Tak se hezky ťapkáme, jo. Tady vedle nás plachta. A my jedeme tamhle do té bouřky. Tam jsou srnky, které asi nevidíte. Úplně nádherně. Svítí slunko a trochu fouká, ale jinak je úplně boží. Jo. Teď jsme mohli kusat, ale jsou tu kameny. A já to úplně kusat nechci. We'll be right back.
Maruško. Co je to? Ty pičo, pomalu. No blouže, tady můžeš zatočit. Cože? No, jako já držím v jedné ruce koně. Ty jsi nabodný. Lajke, to je mech. Ten už známe. Spocení. Ten už papat nebudeme. Jo, ano, jdeme tohle hnusnou cestou, jo. Ty jsou všude klády a to příšerný. Takhle hezky klušeme. Tady máme fany vzteklou. Jo, klušeme tady do lesíka. Hele, tudy už jsme jeli, ne? Ne? Tady, tady je ten les prostě stejný, ale zároveň jiný. Jo, vole, já nic nevidím a teď jsem vás asi blbě natočila. Letí, kde už jsme mega v pohodě. No, tak teď už ne. Dobrý. Já mám jako, jak se tak povolený. Ale on prostě občas si zaspí. Jo, ne, nechci. To se divím, on většinou ty louky jako má strašně rád. Ale nebyli jsme tamhle nahoře. Ne. Tak. Já mám pocit, že tamhle někdo jde. Jestli je, tak bych si to ráda vycválala. Ne, nejde. Nejde, můžu? Ona cválá! On nemůže už. A kope po vás. No, a tak, klouže to, prr. Taky hodný. On vůbec nespídil. Takhle hezky šlapeme, jo. Strašně hodný kuň. Prostě, vidíte to? A tady ta fany, která dělá bordel. Laťko, ale... Zajíc? To je srnka. A už není. Co děláš? Nech to mě... A bej, to je zajíc. Ale co je napsáno tady? Jo, jo. Ale ty slyšíš, nekrať ty větve. Pustí. Pust. Ajte, pust. Maro, řekni mu, ať pustí. Já vím, vidíte louku, ale žádný skákání, běhání nebude. Nádherný to tady. No, tak... Tady takhle krásný stromky a báro. Jo. A strom. Ať vám natočím i nějaký ten krok, jo. Jo, a dneska jsme skoro vůbec necválali. A ono je to dobře. Já správně bych dneska neměla vůbec cválit. A víš o tom, že ani nevím, na jakou nohu mi naskakoval? A tak u tebe je to docela jedno. Takhle krásný se tady máme. Víš, Latíku? Tamhle Baruška. Jo. Jo. Jestli vás baví tyhle výšky, tak mi to napište do komentářů, když ty komentáře půjdou. Protože nevím, jestli mi půjdou. Občas mi to blbne, no. Takhle krásně jedeme. Ach jo.
jdeme kroku, jo, hej, s Baruškou, tam jsme přešli už silnici, tady musíme teď přejít silnici a už budeme skoro dom. Víš? Teď jsme vlastně na Šibáku, ne? Jo, tamhle je bílej pes. Já chtěla říct, že je to tam stejný, co předtím. Pomalu. To už jsme vedro. Baletko, vole. A teď má hezký přilnutí. Takhle stačí malinký, víš. Nemusíte mít nějaký extra. A já že tady. Jasný kalup. Je správná doba, takže aktuálně jsme dojeli domů a tady už jsem zvedla křmen a jsem ho odepla. Martingal jsem odepla, Bára slejzá, povolíme sedílka, ty třmeny, vole, já čekám, kdy tam visí ten chlup, ať se nedrpne. Já je vidím, vole. Počkej, já to přiblížím, uká. Nádherný. No jo, my jedeme odsedlat a jdem vzít becinku a kejpinku tady sem. Já půjdu dopředu. Tak, tady to takhle chytnem. Sundám. Tak. A papa, lajku. Ne, nic nedostaneš. Ne. Jdi. Běž. Ježiš, což ty šmazlinka, ty jo. Tak Bára si jde teď vzít becinku a já vám zatím tady ukážu, co jsme si tady připravili. Tady zrovna teď máme tečko takhle, kde půjdeme z téhle strany nebo z tamtý a budeme chodit takhle, a nebo opačně. Tady máme kavalety, tamhle máme skůček a tady máme takhle čtverec. Takže tak. Tak, takhle mám hezky vyčištěnou kejpinku, teda nohy nemá vyčištěný, protože je na ně citlivá, dneska budeme dělat malou práci. A tady je takhle Bára. A hlavně nemáme už moc času, já chci co nejdřív domů už. Už jsem docela unavená. A tak. Míč? Mne prostě milá. Ňuňu, tak pojď. Pojďme. Čuču, čuču, čuču. Dělat nějakou tu prácičku, ať vás můžu natočit. Stejně
sem, jdi sem. Tady zastav a zasouvej tam. No. Trošku rozčísli. Tak jak tak koukám, taky tam přijde trochu dopilovat, no. Tam neběží a kuň ne. Je tu pojď trošku točit. Ne, Peču. Pečino, uklidni se. Ty mi tak si rozhodni, kam jdeš. S tím, že je trochu více naspeedovaná, tak jsem ještě takhle vzala na lonč. Ono se trochu teda proběhla, i když jsem ji brala včera, ale tak dobře. S tím, že tady si chodí tu Kláru, kterou aktuálně schodila. Ne. Takže i takhle jsem. Thank you.
takhle hezky ještě na druhou stranu. A už je někde tamhle v háji. Je! Ach jo. Tak papa koníci, papa, taky zamávej. Papa. Takže my se tady s Baruškou... Já nic nevidím, ale dobře. My se tady s Baruškou už loučíme, protože jinak by jich závěr neudělala. Takže se tady s váma prostě loučíme. Užívejte. Doufám, že budete mít doma hodně slepic a tě můžete dát na pekáč. Kámo. Ty mě břicho udělá nějaký divný zvuk. Kdy má ten mamka svátek? Svátek to nemám na svátek na svatou Kateřinu. No nic, mějte se krásně a čau u dalšího videa.